poprvé ve škole. 1. září se ozve první zvonění pro vyparáděné prvňáčky, kteří se chystají poprvé usednout do školních lavic. Ale i pro starší žáky a jejich rodiče a učitele už nastává období příprav na nový školní rok. A je nám zás už o rok víc. A je nám zás už o rok víc. Já chci taky do školy, jako všichni. Udělej mi školu. Hurá! Zítra jdu do školy. A prosila bych lavici. Připravená se chvíli učit. Tak. A ještě poslední. Tak. A ještě... Čárka, kolečko, tečka, čárka a máme tady... Medvídka! Medvídek!
Máša má Míšu a Míša má Mášu. Míša jí kaši. Míša kamarádí s Mášou. Míša učí Mášu. Míša s Mášou navždycky, navždycky. D-I-L-N-I, dílny. Aha. Jak se ti líbí můj výrobek? Nalezenec. Míšo, podívej, co nám podstrčili. Co je? Oh, kdo pak je tu tak muzikální? Pozor, ať ho vysedíš pořádně. A ty se radši hned nevyklubávej. A já tam na otočku. A zpátky. Co pak takhle někdo vysedává? Vysedávat musíš v sedě. Hezky si sedíme. No, aspoň něco za trup. Tatínkem. A teď budeme obědvat. Dostaneme něco dobrého. Ne, děti tohle nejedí. Ne, děti tohle nechtějí. Cože, tohle to dětem?
Tak tohle mají určitě děti rády. Papa. Ano. Vedro. Míšo, on je úplně uvařený. Musíme tě ochladit. Pápa, my se tady prochlazujeme. On zase přiletí. Míšo, podívej se, co nám ještě podstrčili. Pozor, akce. Míšo, já bych chtěla ven. Míšo, já se nudím. Raději bych se dívala na televizi. Míšo, tam taky jenom padá sníh. Já se nudím. Je to prostě nuda k ukousání. Už vím, zkusíme natočit film. Míšo, jdeme honem točit ten film. Nejdřív musíme napsat scénář. Jiní nemají scénář. No dobře, tak piš. O čem to bude?
kdo by se chtěl na takovou nudu dívat? Ne, nebudeme točit takovéhle filmy. Napíšeme lepší. Tomuhle já říkám super film. Ne, to se mi nelíbí. A medvěd, jak se seznámili. Dobře, tomuhle já tedy říkám film. Pro film jsou hlavní tři věci. Scénář, scénář a scénář. Řekl někdo slavný. Všechny ty pohádky. Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.